Strana 7, cvičení 7. Zde si postupně procvičíte pamětné nebo písemné sčítání, pamětné nebo písemné odčítání, písemné násobení a písemné dělení. Takže se do toho pustíme. Vyberte si jeden nebo druhý příklad, nebo oba. Vypočítejte, pokud chcete mít jistotu, tak použijte ještě zkoušku, no ale přerušte si video a počítejte samostatně. Máme vypočítáno, jdeme se podívat na řešení. 30 896 plus 3 619 rovná se 34 515. Druhý příklad. 27 596 plus 43 206 rovná se 70 802. Pokud jste dělali i zkoušku, zkouška se provádí u sčítání odčítáním, tak jste si jenom ověřili, že jste počítali správně. No a pokud tam byl, je nějaká chyba, to chce vyhledat, Nějaké video na pamětné nebo písemné sčítání a znovu se na to podívat. Jdeme dál, vyberte si jeden nebo druhý příklad, nebo oba dva. Přerušte video a vypočítejte. Výborně, máte hotovo. Ti, co použili ještě zkoušku, tak už vědí, že skoro na 100% počítali dobře. Ale my se podíváme ještě na výsledky. 48 796 minus 21 486 rovná se 27 310. Druhý příklad. 32 124 minus 2846 rovná se 29 278. Máte správně? To jsem rád. Pokud ne, tak opět vyhledejte video a doučte se, co ještě neumíte. A my jdeme na násobení. Takže opět jeden nebo druhý příklad, nebo oba dva. Vypočítejte, můžete si udělat i zkoušku na. Aha, k násobení je dělení, no ale už máte přerušené video. A jdeme na výsledky. Tak, 321 x 19 to rovná se 6099. 426 x 32 rovná se 13632. Šlo to? Máte správně? Výborně, pokud ne, tak zase vyhledat videa na násobení písemné, no a všechno se doučit. No a poslední písemné dělení, tak jeden nebo druhý příklad nebo oba dva, přerušit video a vypočítat. A jdeme se podívat na řešení. 52 817 děleno 14 rovná se 3772 zbytek 9. Druhý příklad. 32 497 děleno 29 rovná se 1120 zbytek 17. Tak a pokud vám vyšly i tyto příklady, tak vám gratuluji, protože jste si zopakovali sčítání, odčítání, násobení i dělení. Pokud Někde je nějaký nedostatek, těch videí, na kterých si to můžete procvičit, je spousta.